Jsem Standa Berkovec ze Slaného. Miluju svoje město a svůj region. A Slánská hora a Říp jsou pro mě nejkrásnější kopce na světě. Když mi nepálský mnich Gyaljen Sherpa při buddhistickém obřadu Puja pod Everestem dával nepálské jméno Purataši, to znamená narozen ve čtvrtek a dobrý, tak mi taky prozradil jedno tibetské úsloví. Máš-li pocit, že je někde něco špatně a že by s tím měl někdo něco dělat, tak si uvědom, že i ty jsi ten někdo. Moje krédo je, kamkoliv jdeš, jdi s celým srdcem. A z celého srdce bych si přál, aby naše zahrada Čech byla zase českou zahradou, kde se pěstují české produkty a Češi mají práci. Tady jsme doma, tak se starejme. Moje rodina pochází z Litoměřic, Terezína a Studeněvse. První film o Slaném jsem pomáhal točit tátovi v roce 1964. První brigádu pro Slaný jsme dělali jako skauti v roce 1969. A od té doby je to celý život. Divadlo, kulturní akce, poslední brigádu na úklid Slánské hory jsem zorganizoval před několika měsíci. Mě to prostě baví, já jsem patriot. A navíc si myslím, že politika, to je služba lidem.